Operation Wolf je hra na Amigu z roku 1988 na dvou disketách. Obávám se ale, že to nebude moc dobrá hra. Bude špatně hratelná a mít špatnou grafiku. Doufám, že se jako obvykle pletu. Tak, tady si můžu nastavit nesmrtelnost, takže zatím ne. Ale asi na to dojde, protože to nebudu schopný dohrát. Ocean. Logo oceán, to vždycky, když se objevilo u Amiga hry, tak to znamenalo, že to nebude buď moc dobrá hra, anebo že bude hrozně těžká. Ale byly i výjimky. No, až na tu fialovou barvu to zatím vypadá dobře. A to klame tělem určitě. Že bych ani nemusel nastavovat obraz. Operation Wolf. No, dokonce to mluví. No, tohle už je určitě nějaký hrozně cukatý. Operace začala. Zachraň zajatce. To je celý? No proto. Jo, takže tady je mapa. A teďka už musím ladit obraz. Protože je to oříznutý. Doufám, že mě to tady nechá chvíli v tom menu. Zkusím to takhle třeba. Takže vpravo nahoře mám skóre. A já chci to další disketu. Šest zásobníků, potom jsou tam, v každém zásobníku jsou ty kulky, které budu vystřelovat. Potom tam jsou nějaký rakety. A kolik nepřátel mám zabít, abych se dostal do dalšího levelu. Takže 50 vojáků, 4 vrtulníky, 5 nějakých vozidel. A kolik jsem zachránil zajatců. A tamhle ta čára nahoru dolů, zatočená, to je moje životnost. Takže já tam šoupnu disketu 2 a kliknu myš. Co je? Tam máš dvojku. Dal jsem ji tam. Takhle. Nedal. Teď? No proto. Tak začínáme tamhle někde. Communication v nějakého radaru. Předpokládám, že pravým tlačítkem se budou házet ty rakety. Takže stačí myš. Ještě to načítám. Tak. Odstřihni nepřátelský komunikace a něco. Začínáš se 6 zásobníkem a 6 granátama. No jo, je to ono, je to tohle hrozně cukatý. Hodíme tam bombu, jsem taky. Vrtulník taky zničím. Tudo, ale proč je to tak cukatý? To přece není normální. Mi neříkejte, to je nějaká zase předělávka z něčeho. Protože tohle by mohlo být. Ale prase. Nevím k čemu, ale chci ho kuchnout. Jsem na něj vyplejtoval všechno možně hezky, vysypali se v okna. To je asi, ono je to jako, hele, jaký kuře. No, moc jako kuře to nevypadalo, já vím, no. Ale zásobník, ale tam byl asi zajatec, no, tak to chudák schytal, nemá tam takhle blbě chodit. No, tak teď se to ještě ke všemu zpomaluje. Tak jsem tam hodil bombu, všechno chciplo. A už jsem skoro mrtvej. Ano, náboje. Nemám nic. Ale bomba. Zabr to. A po mně. No, auta jsem zničil všechny, zbýval tenhle ten vrtulník a 11 lidí. To bylo skoro, jsem to dal. No, ale sami vidíte, jak je to hrozně zpracovaný. Já se připojím. Jo, a aby se nemnožili. Mám jim odstřihnout komunikaci a zakázat množení. A je hezký, že když odbouchnu, když tam hodím tu raketu, tak ono to zničí i to okolí okolo. Tady třeba dole byly bedny, který to... Tu kudlu můžu zničit? Protože ne. Který to prostě naprasklo. Tam jsou asi nějaký okna, který můžu rozsekat i normálně, ale prase už nechám bejt. Hele, on mi dal zásobník.
Předpokládám, že mi dá jenom jedno. Se tam udělal zbytečně raketu. To chcíplo taky. No, ty nepřátelské vozidla se rozbíjejí rychle. Ono tady něco bouchlo a nic to nezničilo. Už nemám bomby, ale zásobník. No a je po mně. 8 lidíček zbývalo už tentokrát jenom. To je strašně úplně těsný. No tam si zbytečně házím ty rakety moc, protože ono stačí chvíli střílet do toho vozidla a ono bouchne. A když už tam jedou dvě, tak já neudolám, že to zabije velkou část obrazovky. Autíčko. Taky hodinu, než ho nabije. No, hodil kudlu. Jo, zničil jsem ji, ale trvalo to teda dlouho. Hodím sem, všechno zeblo. On i než přebije ten zásobník, ale těch zabije kudla, to vidím, jenže potřebuji tady zabije vrtulník. Co to tam psalo? Že mám málo nábojů. Hele, zátec, nebo co to je? Hodíme tam raketu, nebo... Já nemám, mám, no tak co? No to bylo tak pomalý, že to ani nezaregistrovalo, že jsem zmáčknul pravý tlačítko. Musím díl držet, tenhle by mohl taky něco dát, ne? Ne, hodím do něj granát a nic. Jo, počkat, napsal mi to tam něco. Že mi to něco asi zlepšilo s těma granátama, větší dosah, nebo co, já to nestíhám číst, on taky to tam bliká. Hodíme sem. Asi nějaký náboj, já jsem mrtvej. On než to, já už jsem to hodinu měl sebraný, ale 15 lidí, to bych stejně nedal. Hodinu mám sebraný zásobník a on než to tam nabije, půl hodiny, mě zatím zabili. No, tak ty tady, jako z tohohle. Já si myslím, ještě to zkusím tak dvakrát. A pak si dám nesmrtelnost, protože tohle se nedá. Kdyby to bylo aspoň plynulý. Ono to vypadá docela hezky, já si myslím, že to vypadá i ošklivě. Ale vypadá to docela hezky. Ale ta plynulost je nula. Nevím, kdo všechno mě zabíjí, asi ten, kdo tady střílí, no. Zametu. Nebudu tady se s nima párat, dej sem na zásobník. On zmizel, jo? Já jsem si ho chtěl sebrat potom. Ani... A objeví se ten zachráněný zátec? Neobjeví. To bylo prostě jen tak, jo. Já nemám granáty do prčic, tady snažím házet, myslím si, že to nehází, protože... Protože... Nedržím dost dlouho. No, došly náboje? Nedošly. Hodíme granát, ujmeme zásobník. Ale já to dal. Zázrak. Ještě jsem měl dost životnosti. Já ty granáty tam vůbec nevidím, kolik jich mám. Musím cíleně kouknout tam, abych to viděl. Uspěl si v zničení komunikace. A odstřihnutí nepřátel pro... od záchrany. To mluví. Pěkný výbuch. Satelit jsem jim podminoval. Takže to jsem zdemoloval a jdu na džungli. 60 lidí, 8 lodí a 8 vozidel. A co ty zajatci? Tady nepíšou nikde, kolik jsem jich zachránil. Jsem ho nezabil. Jsem ho nechal žít. To by mi měli připsat k dobru. Jeden zásobník, což je. Co to kecaj. To jako z minula mi dají ty náboje, co jsem měl. To toho asi moc netrfím. Získej informace z nepřátel ohledně lokace něčeho. Začínáš s jedním zásobníkem a nula granátama. Tak to určitě přežiju. Dobrý štěstí, hodil jsem tam granát a v tu chvíli se tam objevila loď. Nebo si je tady mám všude pozbírat. Já nemám granáty, už jsem je chtěl házet, aby to tady trošku bouklo, slepice. Takový jednotky mi tam posílají.
Teď jsem to házel na to auto. Co tohle je nějaký P? Má možná životnost asi těžko, když mám furt nula. Náboje. No, hezky se to tady kosí, ale za chvíli je po mně. Tak, to je asi poslední, co jsem udělal. Tady ještě zásobník. Něco tady pokuchám. Zabr to! No, já jsem to hodil někam do rohu úplně. A je po mně. A teď, když se připojím, tak budu mít zase ten jeden zásobník, jo. Snad ne. Aha, já už se nepřipojím. Tak to jo. You have sustained a lethal injury. Sorry, but you are finished here. Dostal jsem vážný zranění a jsem vyřízený. Ještě se můžu podepsat. To je zajímavě. Myšojíně. Podepsal jsem se. Nic nedělám. Udělám. Ono to teprve mě tam jako odjelo. Ježišme, takže takhle. Jak se posunu na další písmeno? Ne. Tohle asi M. Druhým. Jo. To je tak cukatej posun, že jsem ani nevěděl, že je to posun. Toho žebříčku. Necukatej ten kurzor, ten zaměřovací. Tak jako grafici odvedli dobrou práci, ale programátoři ne. No, takže já to můžu vypnout a zapnout si tam nesmrtelnost, protože tohle to dál bych se nedostal. Se divím, že jsem se dostal vůbec prvního. Abych tam mohl zkusit to spustit na 5 na 12. A to je blbost, to akorát bude dělat nějaký chyby, ale zkusím to. Uvidíme, třeba to bude plynulejší trošku. Tak já si tam nastavím teda nekonečno životnosti, nekonečno nábojů. Nekonečno zásobníků, ne. Nekonečno nábojů. Nekonečno granátů. Na to mi stačí. Nic dalšího nepotřebuju. Uvidíme, jestli to bude trošku plynulejší, nebo jestli je to prostě na programovaný cukatě. Vypadá to, že je to trošku plynulejší. A nebo spíš zrychlený možná. To bude ještě horší ten. To bude chtít disketu, že jo? No jako ne, že by ta grafika byla nějaká úplně extra. Ale zase na rok 88 bych řekl, že jo. Vůbec není špatný. Mně přijde, že to bude zrychlený teďka. No jo, je to zrychlený, ale ne. Tak to ne, to musím zapnout znova. A zase na 500. To by bylo úplně nehratelný. Já to teda urychlím. Nastavím si nekonečno energie, nábojů, granátů, start. Urychlíme. Tak disketa 2, klik. A je to tady. Tak teďka jdu na dohrání. Sice sčítavá, ale podle mě si ta hra nezaslouží. No, ona si může zasloužit, co chce, ale to prostě by životě nedalo. Chtěl bych vidět, jak to někdo dá teda, bez cheatů. Na YouTube určitě takový lidi budou. Ale kdyby to aspoň bylo stejně těžký, ale nebylo tak cukatý, tak bych aspoň viděl, že jako něco se s tím dá dělat. Ale tohleto... Já někam zamířím, chci tam vystřelit.
Ono mi to ani nevystřelí, protože zrovna kliknu v tom cuku a nezaregistrujete ten klik. Co tam píše? Teda nepřečtu prostě. Little physical. Jakože už nemám životnost, jo. Teď já mám nesmrtelnost, tak to kecáte. Jak to? Oni mě zabijou, i když mám nesmrtelnost. Co to je? Co to je za hru? Znova? Jak je to možné? Teď jsem si dal... Všechno si tady zapnu. I ty klávesy ve hře. Ečko je energie. A jednička refresh energie. To mě zajímá. Kdyby to nějak nefungovalo, tak Ečko a jedničku. Tady se musím dívat. Nic jiného mě nezajímá, jestli mě ubývá životnost. Mě neubývá. Kdybych to předtím nějak omylem nezap. Nevím, co jsem to tady vyváděl. Tady zametu. Můžu teď házet jenom granáty furt. Nejlepší, když tyhle hry jsou pro dva. A je to rozdělený jako ten Terminátor, co jsem nedávno hrál. Na dvě půlky ta obrazovka. Jo, on mi tady vyprt granát, ten tak. A ta druhá, a když hraju pro jednoho, tak ta druhá obrazovka, nebo ty nepřátelé všechny, co jsou na té druhé polovině, tak mě nezabíjejí potom. Já jsem si bral něco, ani nevím co. No tak tenhle granát, nevím, jak to mám trefit. No, teď jsem to dal rychle, protože jsem tam házel granáty jako blázen. Jinak by mi už dávno došli, takže bych to takhle rychle nedal normálně. You succeeded in demolishing the communication setup, cutting off the enemy from rescue. Tak jo, takže jsem je odstřih. A teďka je sejmu v té džungli, jak si na mě machrovali s tím. Teďka uvidím, jestli budu mít jeden zásobník do začátku. Jestli to tak má začínat, anebo jestli si ho přeberu z této první mise. Asi mě to furt takhle resetuje na maximální počet, tak to se asi nedozvím. No. A spíš si myslím, že mě to normálně přebírá z toho předchozího levelu, takže je to úplně hardcore. I těch 6 zásobníků by bylo málo, oni mi dají jeden. Tak získej informace o lokaci nějakého koncentráku. To si pište. Tady vyčistím 8 lodí. Tam běhají okamžitě pálej, já nevím, jestli tady v tom může být nějaká strategie vůbec. Než prostě doufat, že to přežiju. To ještě ne v každém levelu, ale v tom levelu, který hraju, ještě doufat. Jsem zase k slepici. Na mě nic nedá ani. Slepice v džungli, jo, existuje to vůbec. A ještě v tom levelu musím právě doufat. Abych měl co nejvíc, nejenom aby mi vyšly náboje a zásobníky a všechno na ten level, ale ještě aby mi vyšly i na ten další. Abych tam nezačínal s ničím. To je šílený. Asi granátek občas. Free náboje. Aha, ty mám Ford. Slepice, dej mi něco. Aha, teď mi dala zásobník. Akorát, že tam hodinu střílím na ten zásobník a nemůžu ho trefit. Já bych potřeboval okamžitě to sebrat a hned střílet někam jinam. No tak tohle je docela nudný level teda. To je furt stejný. Ten první byl lepší. Tohle jde zničit? Ani nejde. Poslední človíček tam byl. Hele, boss tady bude.
No ty seš dobrý, ty cukáš přes půl obrazu a já tě mám trefit, jo. Ta ženská je větší než ten chlap. Promiň. Počkat, ty se tady vždycky zastavíš. Možná kdybych tam furt držel, tak ji zabiju. Tak, to je dobrý trik. Akorát, že on by mě furt zabíjel, ale i tak, kdyby to bylo, kdybych neměl nesmrtelnost, tak tam zamířit a počkáš, tam vleze, sice by mě trochu zabíjel, a pak ho kuchnu takhle na jednu ránu, nebo na jednu dávku. The location of the concentration camp was sweated out of the enemy. Vyčistil jsem to od nepřátel. Ten koncentrák. Co, kam půjdu teď? Půjdu do vesnice. 40 lidí, 4 vrtulníky, 3 vozidla. Tak jedu, jedu. Jo, ono to načítá. To má jedinou štěstí, jediný štěstí. Mě zajímalo, jestli to načítá během té muziky. Takže zabij všechny nepřátelé a odpočiň si. Zajímavá mise. Tak doufám, že tady to bude hezčí, že bude třeba tady ta chyše rozsekat nádry, když tam hodím granát. No, nepůjde. To hned jich tady vylítlo milion. Ale tam byl někdo nějaká ženská, nevím, co tam dělá mezi vojákama. Vždycky všechno zheblo. A co kdybych tady žil extrémně dlouho? Co by se asi stalo? Jestli by to jelo furt dokola. Tak by to třeba šlo? Možná. A v tom prvním levelu mi to přišlo takový členitější, to pozadí, ta grafika. Ježíši, ženská v bikinách mezi vojákama si jde. To už jsem to vyčistil, jo. To bylo nějaký rychlý. Vesnice je osvobozená a zbavená zranění. Vesnice zbavená zranění, co to je zase za překlad? Tak tohle bylo divný. No nic, takže teďka tady máme nějaký, nevím co. 45 lidí, 7 vrtulníků, 5 vozidel. Powder magazine. To vůbec netuším, co to může být. Vem si náboje silou. Jo, nebude to nějaký sklad zbraní nebo něco takového? A hned tam vylítne milion věcí. No jo. Ale tenhle ten blondák tady svítil. Ježiš, já jsem ho trefil, toho člověka, toho kluka. On nic, šel si dál. Tady se všichni jdou svým tempem, kam se jim zachce. Nic si nezajímá, ale on má nějaký RPGčka. Oni nestihli vystřelit, to bych je mohl nechat příště, jestli tam ještě budou. No ale zase na druhou stranu, když je tady tolik vojáků, tak já je rychle sejmu všechny. Vojáky už bych měl z krku. A je to. No takhle to jde rychle, když tam můžu házet ty granáty, když žiju hlavně a mám furt čím střílet, tak to ubíhá rychle, no ale. The raid on the powder magazine was successful. You have a new supply of ammunition. Přepadení bylo v pohodě. Máš nový zásoby munice. Takže opravdu to byl nějaký muniční sklad. Jsem to tam vyčistil a ještě jsem to vykradl. Koncentrák. Teď budu přímo v tom koncentráku. 75 lidí, 12 vrtulníků, 0 vozidel, jo. A potom bude už poslední.
Pořád nevidím tamhle dole ty zajatci, jestli se někdy zvýšili na jedna aspoň. Podle mě ne. Nebo jestli je to počet, který, kolik jsem jich zabil. Musím vyzkoušet. Až tam bude někdo, tak já ho nechám jít. Jestli se to zvedne, myslím, že ne. Je tady 5 zajaců, pomosím. Teďka to bude o těch zajacích asi. Tam ty okna chci zničit. Je dobrý, že to jde. PGčko vystřelil, hned jsem mu odbouk, hele, tady, teď to vystřelí po mně. Jo, lítlo mi to do ksichtu. Slepice, hodila mi zásobník. Teď tam letu, ten byl tvrdej, ten nepřítel. Stále ty lidi za těma oknama. Oni tam míří, přece nemůžou střílet přes sklo, ne? Když ho tam nechám, co on udělá, vystřelí to v okno. Já bych ho podezříval, že on mě zabíjí. Zabíjí i krsto v okno. Teď to sejmul dynamitem. I když to není nějak vidět. Ale to byl ten zátec. Sakra. Cože? Nějaká převlečená ženská nebo co? Hele, zase jde tam. A prošel. Jo, zátec jedna. Jednou jsem zachránil. A tady umírají jak na běžícím pásu ty zátci. Ne. Ne, že jsem to nechtěl jsem zabít. Nesmím střílet hned u kraje obrazu. Nebo to už jsou všichni mrtví asi ty zajaci. Zachránil jenom jednoho. Ne, tady jde ještě někdo. Nesmím to házet granát, tady na ty vrtulníky. Aby sejmulo i zajatce. Jsem zachránil 2 z 5. A to vypadá, že to ještě vede dál, že tam něco bude. A pak jsou tam levely, kde to vypadá, že to nevede nikam nikdy. Uspěl jsem v osvobození zajatců. Sice jenom dvou, ale... Aspoň něco. Nepřítel zjistil, kde jsem. A jde po mně. Prásknu. To bylo celý, jo. Oni počítali s tím, že nemám tolik těch granátů, ani těch nábojů, vlastně ani ničeho, no, takže mě to zabije. Tak to nebylo moc nápaditý tohle. A teďka je tady letiště, 85 lidí, 11 vrtulníků, 4 vozidla. Podle mě to nenačítá při té muzice, protože dokud se tam neobjevil ta díra, po té kulce, tak to nenačítalo taky. A jedno, že by to načítalo při muzice, pak přestalo, hodilo tam díru a pak začalo znovu. Zachraň zajatce v letadle a vypadni. To rozstřílim na hadry a vypadnu. 85 lidí. Na motorkách dokonce. To tady třeba zničit. Tak tohle se zpomaluje, zátec. To se zpomaluje úplně asi nejvíc. A teď tam skoro nic není. Tam je akorát to velký letadlo. Tohle bych chtěl taky zničit na pozadí. To nejde, sakra. Taková věc, která je úplně jasně vidět, že má být zničitelná. A nic. Takže když... O, sakra. Střílím kamkoliv. Já třeba sem taky červený zaměřovač, takže když střílím sem, tak je taky červený, to mám asi rozsekat. Já tam nahážu pár granátů. Aspoň jednoho zátce bych měl zachránit, ale... Už došli, nebo co? Se za chvíli zastaví ta hra úplně. Ty zajetci prostě nechodí. Já je celým nedivím teda, ono je to pro ně mnohem nebezpečnější, než když jsou někde zalezlí. Jo. To asi nejde zničit teďka, tam je nějaký speciální pozadí, originální, asi nějaký letadlo předtím tam byl vrtulník, přece.
by mě o to neuchudili, kdybych to rozsekal to letadlo hned. A nebude zničit až potom, no. Taky možný. Ochudili by mě o to klidně. Tak třeba tam bylo, hele, něco se děje. Zase vrtulník, jo, teď už to jde asi dokola. Jo, oni jsou tam furt letadlo, vrtulník. Varování, finální vrtulník jde po mně. A skřídla má. Čekaj, to můžu se střelit, no jo. Teda nevím, jak bych jako tohle normálně trefoval, jo, kdybych to chtěl přežít. Odletí doprava, přiletí zleva. No to prostě nejde ani. Teď se mi to jednou povedlo. Kdyby to bylo plynulý, tak tomu věřím. I když je to dost rychlý. A ještě mezi tím bych ho měl zabíjet, no to je šílený. Jeden vrtulník mám zničit, tam mám napsáno. Tak, osekám. Ale kdybych se sem dostal s několika granátama, tak by to třeba bylo v pohodě, protože nevypadalo to, že byl nějak extra silný. Takže extra vydržel teda. Well done. I hope you perform your next mission just as well. Bonus krát dva. Výborně, doufám, že tvoje další mise bude stejně dobře jako tato. Podepsat na první místo. To pojedeš na 50. řádek. No, takže to bylo celý. To byl Operation Wolf. Operace Vlk. Grafika podle mě super. Core ještě na ten rok 88. To je úplně v pohodě. Ale ta hratelnost je nula. Za prvý je to strašně cukatý. Takže díky tomu prakticky nehratelný potom. A nejen kvůli tomu, ale hlavně kvůli té obtížnosti taky. Ale ta cukatost právě způsobuje i to, že já chci prostě někam zamířit vystřelit a hned střílet někam jinam. A to prostě nejde. Já tam zamířím vystřelím, střílím jinam a ono to tam prostě nevystřelilo. Protože zrovna jsem byl v tom cuku, jsem zmáč, kdy ono to nezaregistrovalo, že jsem zmáč. Takže já musím hrát vlastně pomalejš, držet tam dlouho zaměřováč, než to skutečně vystřelí a někoho to zabije a pak jít pryč. No ale mezi tím oni mě v klidu zabijí. Takže toto stěžuje. Jak bylo vidět, když jsem to spustil na Amize 1200, na výkonnější, tak se to celý zrychlilo, místo aby se to splynulo, vatělo. Takže to je taky nehratelný, takže jediný možný je tohle. No ale hrát to bez nesmrtelnosti, to teda vůbec nevím, jak by se to mělo dokázat, jo, tohleto. A potom všechno mi to tam přišlo tak jako jednoduše naházený. Je tam sice spousta nepřátel, různých, docela. I různý bonusové věci jako slepice, prase a podobně. Takže to je všechno dobrý. Ale prostě já tam vlezu do levelu a tam všechno se na mě okamžitě řídí bez hladu a skladu. Že by třeba chvíli chodili lidi, chvíli nechodili, pak jelo pár aut, pak přiletěl vrtulník nebo nějak nějaký různý vlny nepřátel, nějak to bylo vymyšlený a nejenom, že všechno tam na mě půjde najednou furt až do konce. Takže škoda té hratelnosti. No. Chtěl by to líp naprogramovat, aby to bylo plynulý. Amiga by to podle mě úplně v klidu zvládla. A potom to trošku vyladit tu hratelnost, no, protože jinak ta hra má všechno. No. Takže škoda. No. Ale odpad, jako nevím, no. Hrát se to vlastně nedá, podle mě. Takže ještě musím popřemýšlet. Odpad se mi tomu úplně dát nechce, ale v podstatě asi, i když je to hezký na pohled, tak to možná schytá ode mě. Takže já to vypínám, až si osvobodím myš. Tak. A půjdu vylosovat hru na příště. A teď mi před chvílí asi vyply prout, jak to cvaklo. Tady mi zhasla zásuvka a hned se zase rozsvítila. Doufám, že to nic nespůsobilo. Takže já si tady připravím
Tohle vymažu. Zase se tady něco děje. Tady vypínají prout, to ještě úplně vyhoděj. Já mám sice záložní zdroj. No jo, tiskárna tady hrabe. Vypínají prout? To se mi nelíbí. Tak toho tiskárno. Říkám, nech toho. Ticho buď. No. No a neposlouchá. Ještě nadává. A nezavře tu kušnu a nezavře. Stačilo. Operation, tady je takových operací. Tady. Odstranit. Tak. A odečteme posílení. Jenže mě nepůjde internet teďka, že jo? Když vyply prout. Potřebuje tohleto internet? Potřebuje asi, ne? Jsou Google dokumenty. Co to dělá? Ale otázka je, jestli se to uloží. Což tady dám uložit? Tady asi uložit nedám. Se to ukládá samo, ale žádnou chybu tady nevidím. Tak nevím. Router je na půdě, tam záložní zdroj není, takže ten by to vyplo a než se připojí, tak to trvá 2 minuty nebo něco takového. Takže nevím, co se tady děje. Můžeme zkusit, jestli jde internet. No nejde. No. Motá se to. To vypadá tady. Ale jde to. Tak teď to nechápu. Dějou se tady záhady. Když dvakrát vypnou prout, tiskárna začne nadávat, zhasne tady světýlko. Ale tady to mám tohle nahrávání pod záložním zdrojem. Tak dobrý. Ale na půdě jsem musel vypnout a zapnout router, takže jsem se musel odpojit a připojit k internetu. A to se nestalo. Tak na půdě asi celou dobu bude prout. No. Normálka, že jo, to je normální. Tam mám prout zadarmo. Nebudu to řešit. Takže tady se to odečetlo, internet jde. Já odesílám video. Proto je to pomalý tady to načítání. Proto to dlouho načítá. Ale internet se neodpojil, takže se odesílá dál a proto je to dál pomalý. Nevím, no. Takže odečet jsem posílení platformem. Vylosuju platformu. Nebo se to třeba tak rychle připojilo znovu. To asi těžko. Ale nevím, co se stalo. A vylosuju platformu, ve který se bude hrát něco příště. A to bude SNES. Ten už tady dlouho nebyl. To bude zase nějaká hezky barevná hra. Tam jsou většinou takový. Takže SNES máme tady. Tak a co to bude na SNESu? Maria, co to zase je? Ranma Nibunon Ichigugoki Ogi Janken. To přesně vím, co je. To jsem hrál vždycky a vůbec netuším. Ani netuším, v jakém je to jazyku, protože na japonštinu to moc nevypadá teda. Ale kdo ví. Takže ale doufám, že to bude japonsky, protože jestli to bude nějaká čínská hra, tak to bude hrůza. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností pod kameru. Vybrat si hru, platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude SNES a tato šílenost. Jestli to bude japonský, tak to bude nějaký RPGčko určitě. A jestli to nebude japonský, ale to musí být, protože na SNESu nebude žádná čínská hra asi.
No tak to vůbec netuším. Jsem na to teda zvědavý, co to bude. Určitě, no vidíš. Nibun, no vidíš. A jo, to bude japonský. Tak je to dobrý. Ale nemá to ani kousek anglického názvu. Takže jestli to bude ještě v japonštině, tak to zase moc dobrý nebude. To nebudu rozumět ničemu. A doufám, že to nebude nějaký Mahjong. To asi nebude, když jsem tam nepřidával. Naštěstí teda. No tak uvidíme. No. Čekám RPGčko nějaký. Ze zhora, chození. Když zase nás nesu, že by tohle to bylo. Se mi taky moc nezdá. No, takže vůbec netuším.